že na soustředění hráčů AZ Havířov je to znát, že nás dělí jenom pár minut od startu 23. kola východní skupiny druhé hokejové ligy. Po výsledcích 3-2, 5-2, po třetí za sebou Havířov a na nějaký čas naposled změří síly s Přerovem. A i když na první pohled můžete mít dojem, že půjde, řekněme, o podobné utkání jako před týdnem, tak hokejový život dokáže být někdy hodně rychlý a ten pouhý týden dokáže spoustu věcí změnit. Číslo 20, David Krinša. Číslo 31, asistent kapitána Robert Najdek. Číslo 11, Antonín Pechanec. Číslo 9, nová gólová posila Petr Kanko. Thank you.
běží poslední minuta druhé třetiny.
Gracias.